Konec druhé světové války. Československý průmysl čeká výzva. Zkonstruovat levný traktor o nízké hmotnosti, který bude vhodný pro hromadnou výrobu. Racionální a jasná myšlenka. Vedoucí technického odboru Národního výboru tento úkol svěřuje v červnu roku 1945 Františku Musilovi. Musila čekají mnohá úskalí, která musí zdolat v rekordně krátkém čase, během 6 měsíců. Tlak na tento projekt je vysoký. Musil sám pracuje dnem i nocí a umí přenést vlastní pracovní nadšení a disciplínu na pracovní kolektiv, a to i přesto, že v tomto poválečném období jsou peněžní odměny velmi nízké. O roli jediného budoucího výrobce traktorů soutěží Zbrojovka Brno a Škoda Plzeň. Zkušební porovnání se koná jednu listopadovou sobotu. Tehdy se začíná psát historie světoznámého českého výrobce zemědělské techniky. Musilův prototyp Z vychází ze srovnání vítězně. Sklidněte se, laskavě mladíku. Tady jste v muzeu a má tady být klid. Když já si nemůžu pomoct, to je legrace. Podívejte se na ta srandovní vozítka, že se na to lidi nebáli vlézt. A ten název Zetor. Tak pozor, ten podle vás legrační název zná celý svět. Zetory pomáhali zemědělcům od Aljašky přes Austrálii až po Indii a Ghanu a oblíbené byly především pro svou životnost, spolehlivost, nenáročnou údržbu a univerzálnost. Nedělejte si bláznu, vždyť to nemá ani kabinu. Po válce byly všechny traktory ještě kabriolety. Kabiny se staly standardem až mnohem později. A není náhoda, že první bezpečnostní kabinu vyvinul právě Zetor. Jak vidím, máte značné mezery ve vzdělání. Tak poslouchejte. Začalo to 15. března 1946. Inženýru Františku Musilovi a jeho kolegům se podařilo během 6 měsíců vytvořit prototyp nového československého traktoru a ten den se první 3 traktory Z25 dostaly k zákazníkům. O rok později se už prodává 3,5 tisíce traktorů a výroba neustále stoupá. Zetory se prodávají do Irska, Polska, Dánska, Belgie. A co to vlastně znamená ten Zetor? Zetor? První část Z, to je odkaz na znak tehdejší brněnské zbrojovky, písmeno Z. A Or jsou poslední 2 písmena slova traktor. Zajímavé. Co tam máte dál? Toho bude spousta, ale všechno po pořadě. Nejdřív první, potom druhý a třetí. Dne 15. března roku 1946 se v továrně Zbrojovky Brno koná malá oslava. Toho dne jsou dodány první 3 traktory Z25 zákazníkům. Přesně 5 měsíců poté je pro značku Zetor vydána ochranná známka. A jak vlastně samotný název vzniká? Jako vše geniální, velice prostě a jednoduše. Přepis výslovnosti písmene Z, které ve svém znaku používá brněnská zbrojovka, v níž vznikly první traktory, se spojil se 2 posledními písmeny slova traktor. Veřejnosti je traktor představen na zemědělské výstavě v Praze téhož roku. Za rok 1947 se prodává celkem téměř 3500 traktorů. Necelá 1/3 míří do Irska, Polska, Dánska nebo Belgie. Číslo není malé, nicméně výrobní kapacita je v té době 28 traktorů denně. Jisté rezervy se připisují absenci výrobních, zejména obráběcích nástrojů. A tak se začínají schánět po celé zemi. Najdou se až v podzemí. V jeskyních Moravského krasu blízko Brna totiž nacisté za války vybudovali dílny pro svou válečnou výrobu. Během let 1947 až 1949 se vyrobí celkem 2215 traktorů Zetor 15. Jde o jednoválcový prototyp traktoru Zetor 25. Zetor 15 má naftový motor s výkonem 15 koní, 11 kW, převodovku s 6 rychlostmi a maximální rychlost 22 km v hodině. František Musil se neustále snaží inovovat svůj produkt. Inspiraci hledá zejména v zahraničí. Výsledkem je nová verze traktoru Zetor 25K, K kultivační.
První traktor, vyrobený v roce 1948, je určen pro polský trh. Změny oproti typu Z25 se týkají především převodovky a zadních kol. Traktor je konstruován pro řádkové plodiny. Musil má spoustu zkušeností s řešením naftových motorů. Výsledkem poptávky té doby je jeho návrh traktoru Zetor 30. Používá systém přímého vstřikování paliva, jeden z prvních na celém světě, který snižuje jeho spotřebu, a traktor vybavuje hydraulickým zvedákem pluhu nového konstrukčního řešení. Traktor získává zlatou medaili na zemědělské výstavě v Praze v roce 1948, ale ještě ten rok je přikázáno jeho výrobu zastavit. Národní výbor rozhoduje, že jsou zapotřebí traktory vyšší výkonové kategorie. Po ocenění se tak sléhá zem. Zetor 25 získává během více než 2 let mnoho provozních zkušeností v různých zemích. Výsledkem jeho modernizace v roce 1949 je Zetor 25A, odlišení od modelu 25K, který přináší hned několik benefitů. Vylepšená přístrojová deska včetně teploměru, pohodlné polstrované sedadlo, hydraulické tříbodové závěsné ústrojí, kabina na přání, závěr diferenciálu nebo nastavitelný rozchod předních a zadních kol. V únoru roku 1949 je dosaženo hranice 10 000 prodaných traktorů. Model Zetor 25 v roce 1951 dosahuje počtu 8,5 tisíce vyrobených kusů. A přesto není zcela uspokojena domácí ani zahraniční poptávka. Zbrojovka Brno se kromě traktorů soustřeďuje i na jinou produkci. Motocyklové motory, střelné zbraně, psací stroje. To omezuje objem výroby traktorů. Po válce se jí daří získat areál na východním předměstí, který byl od roku 1942 v rukou německého výrobce leteckých motorů Flugmotorenwerke Ostmark. Je nutné ji přestavět, velká část byla zničena při bombardování spojenci. Zbrojovka sem nejdříve přemísťuje výrobu textilních strojů. Poté se ale jako vhodnější řešení jeví přestěhování výroby traktorů Z25 do líšeňského areálu. Píše se rok 1952. Koukejte, co jsem objevil. Pojďte sem honem. No, co pak tam máte? Ale pozor, ať to s váma nesekne, jasný? Tohle je vážně síla. Zatím dobrý, traktor, borec si sedá, ale sledujte, jaký chce sjet krpál, jo. A už jede. To nemůže dát. A tak to je masakr, bože. Ten musí být úplně na kaši. A ještě ho takhle ukážu, no fuj. Ještě se smějte. Tady lidský neštěstí, traktor na šrot a vy... Tak zaprvé si země přestaňte utahovat. I vám je určitě jasné, že to je jen zkouška a ta vaše mrtvola jen figurína. A s tím, že to ten traktor nedal, jak jste říkal, bych byl taky opatrný. Podívejte, u traktorů Zetor byl na svou dobu kladen velký důraz na bezpečnost řidiče. Ochranný rám kabiny měl dokonce Zetor jako první na světě. A když to nešlo jinak, tak v Zetoru zničili třeba celý traktor jen, aby si ověřili, že konstrukce je dost pevná. Některé prvky už jsou z dnešního pohledu překonané, ale myslet při konstrukci traktoru nejen na výkon, ale také na bezpečnost a pohodlí obsluhy, v tom Zetor porážel konkurenty po celém světě. A mimochodem, všiml jste si? Čeho? Nic nevidím. Jen se dobře podívejte. Pád několik desítek metrů a dole traktor normálně nastartoval. Jen znova vyrazit. Samozřejmě až na to upadnuté kolo. No, to teda koukám. A to zdaleka není všechno. Víte co? Pojďte se podívat na opravdovou raritu. Tancující traktor. V roce 1954 je založena výzkumně vývojová základna Zetoru. Využívá znalostí a zkušeností techniků zbrojovky Brno. Jejich první výsledek je Zetor Super 35. Traktor s čtyřválcovým naftovým motorem o výkonu 42 koní, 31 kW. Dva nové prvky, centrální náprava s listovými pružinami a odpružené sedadlo řidiče zvyšují komfort pro uživatele.
Kabina řidiče je vybavena vytápěním. Během let 1955 až 1960 se vyrobí celkem 21,5 tisíce traktorů tohoto modelu. Nedostatek systému hydraulického závěsného ústrojí pro odlehčení nápravy a pomalý vývoj vhodných traktorových pneumatik jsou v 50. letech hlavními důvody pro poptávku po pásových traktorech. Zetor na to v roce 1956 reaguje pásovou verzí traktoru Zetor 35, známou jako Zetor Super P, který se poprvé představuje na druhé výstavě Československého strojírenství na výstavišti v Brně. Hmotnost oproti nepásové verzi je téměř dvojnásobná. Do roku 1958 je vyrobeno kolem 4200 kusů. V roce 1959 jsou vybudovány dvě montážní linky. Jedna na montáž motorů Zetor 35 Super a druhá na konečnou montáž tohoto typu traktoru. Později se obě tyto linky slučují. V roce 1960 je traktor Super 35 modernizován a označení tohoto modelu se mění na Super 50. Tyto traktory putují až do daleké Barmy, Ghany nebo Iráku. Do roku 1968 se jich vyrobí více než 150 tisíc kusů. ÚŘ, upgradeovaný řetěz. ÚŘ, univerzální řezačka. ÚŘ... Co si to tam mumláte? Ale je tady jedna zkratka, které nerozumím. ÚŘ. ÚŘ. To přece znamená unifikovaná řada. Jaká řada? Unifikovaná. Jak už jsem vám několikrát říkal, Zetor stál vždycky na čele technických novinek a tak v druhé polovině 50. let přichází s ojedinělou koncepcí. Použít stejné díly pro různé typy traktorů. Jen si to představte. Z jasně definovaného počtu dílů se dala vyrobit celá řada modelů, různých variant a modifikací. To samozřejmě výrazně zjednodušilo výrobu i montáž. A taky servis, ne? Výborný postřeh. Zetor se už v té době prodával v desítkách zemí světa. A samozřejmě součástí distribuce byla i síť servisních středisek. A teď si představte jezdit po celé zeměkouli a mechaniky učit pracovat s obrovským počtem náhradních dílů pro každý traktor jiný. Navíc se dala vymontovat součástka z jednoho traktoru a použít ji jinde. Byli to koumáci. V Zetoru o dobré nápady nebyla nikdy nouze. První traktor unifikované řady 1, 3011, spatřil světlo světa v roce 1960 a ten samý rok se v Zetoru zrodila další revoluční novinka. Zetormatic. Podívejte se. Ve druhé polovině 50. let přichází Zetor jako první na světě s progresivní a jedinečnou koncepcí využití unifikovaných prvků při výrobě traktorů. To znamená s možností využít shodné díly na různé modely a značně tak zjednodušit výrobu a servis. V roce 1960 je na trh uveden Zetor 3011, základní model revoluční unifikované řady 1. Nyní je umožněno vyvíjet řady s širokým rozsahem modelů a variant. Prosím vás, můžete na chvilku? No samozřejmě, co pak byste potřeboval? Tady je slovo, kterému vůbec nerozumím. Nějaký Zetormatic. Ne, počkejte, už to vidím. To je asi nějaký automatický, robotický traktor bez obsluhy. Kéž by něco takového existovalo, ale shodou okolností nejste daleko od pravdy. Zetormatic byl systém ovládání vnitřního hydraulického okruhu určený pro nesené nářadí s polohovou a silovou regulací a kontrolou rychlosti reakce. Počkejte, na mě musíte česky. Promiňte, ale je to vlastně geniálně jednoduché. Zetormatic byl jednoduše systém, který automaticky upravoval hloubku orbit podle odporu půdy. Navíc přenášel váhu pluhu na zadní nápravu traktoru. Takže traktor například méně prokluzoval a tím se šetřilo palivo. Výborně! Vidíte, jak to dobře chápete. Navíc ovládání bylo velmi jednoduché. A když se traktorista naučil Zetormatic správně používat,
dokázal orat mnohem přesněji, rychleji a kvalitněji, navíc s menšími náklady na palivo a menším opotřebením traktoru. To je síla. Na rok 1960 dobrá vychytávka. Vychytávka? Jako super novinka. No, na svou dobu to byla revoluční novinka. Zetormatiky putovaly na traktorech Zetor do celého světa. Vždyť taky vyrobit potřebné součástky nebyla žádná legrace. Aby Zetormatik správně fungoval, muselo být všechno uděláno s přesností na tisíciny milimetru. Navíc se pak ještě každý kus testoval, musel totiž vydržet až milion zdvihů. A na takovou přesnou a náročnou výrobu bylo potřeba mít perfektně vyškolené zaměstnance. Vždyť měl Zetor dokonce vlastní učiliště. Přesvědčte se ostatně sám. V roce 1975 fungovalo už 25 let. Tak kdy bude? Co kdy bude? Ten tancující traktor, jak jste sliboval. Nebojte se, musíte jen chvilku počkat. Už se to chystá. No jo, už jede. Měl jste pravdu, tak to je velká legrace. Je vidět, že se v Zetoru uměli chlapi dobře bavit. Tohle není žádná legrácka, ale regulární zkouška životnosti. Zkouška životnosti? To nechápu. Podívejte, než šel nový typ traktoru do výroby, bylo třeba ověřit, jak se bude stroj chovat v členitém terénu. A k tomu právě sloužila tahle zkouška, příhodně pojmenovaná skákačka. Na kola se upevnila závaží a traktor jezdil určitý čas na testovacím okruhu. Potom se hodnotilo opotřebení jednotlivých dílů. A co ty sáně za tím traktorem? Sáně? Aha, dokážete si představit sedět v sedle takového splašence třeba jen 10 minut. Proto řidič seděl na betonovém bloku a traktor řídil systémem táhel. Navíc ovládací blok sloužil jako zátěž. Ta se postupně zvyšovala a znovu se vyhodnocovalo opotřebení a funkčnost jednotlivých součástek. Prakticky až do chvíle, kdy se traktor rozpadnul. Testovací zařízení prošlo později řadou modernizací, ale komplexnost testování byla na svou dobu v Zetoru výjimečná. Zetor patřil opravdu ke světové špičce, a to nejen díky vlastnímu výzkumu, vývoji a testování, ale i kvůli vlastním vysoce kvalifikovaným zaměstnancům. A ty si musel Zetor sám vychovat. A vychovával si je ve vlastním učilišti. Přesvědčte se, v roce 1975 slavilo už 25 let existence. K roku 1961, tedy 16 let po zahájení sériové výroby, je vyrobeno celkem 158 570 traktorů Z25, z nichž 97 000 je vyvezeno do celého světa. Jen opravdu málo světových značek traktorů se vyrovná tomuto výsledku. Zetor reaguje na požadavky zákazníků po vyšších výkonech traktorů. Na podporu vývoje silnějšího traktoru vzniká v roce 1962 Československo-polské výzkumné středisko traktorů se sídlem v brněnském Zetoru. Já už z toho mám hlavu jak pátrací balón. Čemu zase nerozumíte? Tak nejdřív byl Zetor Z25 a potom od něj odvozené modely. Potom vznikla unifikovaná řada 1. To je Zetor 3011. No a co teď? Tady zase vidím Zetor 4011 a Zetor 2011. Já to nechápu. Uklidněte se, vždyť je to úplně logické. Zetor 3011, to máme rok 1960. S unifikovanou řadou 1 přišel i nový způsob pojmenování jednotlivých modelů. První dvojčíslí znamená výkon v koňských silách, třetí číslice označovala pohon náprav, 1 pohon jedné nápravy, 2 pro pásové traktory, 3 odpružený kolový traktor a 4 pohon obou náprav. A čtvrtá číslice označovala typ traktoru, 1 univerzální traktor, 2 kultivační a tak dále a tak dále. Aha, takže 3011 znamená univerzální traktor s pohonem jedné nápravy a výkonem 30 koní. Přesně. A protože snahou Zetoru bylo vyjít maximálně vstříc požadavkům zákazníků,
vznikly v letech 1962 a 1963 druhý a třetí model unifikované řady 1. 4011 s výkonem 40 koní a 2011 s výkonem 20 koní. Vidíte, když se trochu snažíte, není to s vámi tak nejhorší. Za odměnu vás vezmu na dalekou cestu. Nejdřív se ale podívejte na traktor jako skládačku. Na základě hospodářské politiky tehdejšího politického uskupení začíná Československo spolupracovat při výrobě traktorů s Polskem. V roce 1964 poskytuje Zetor dokumentaci modelů unifikované řady 1, aby napomohl modernizovat traktory polské společnosti Ursus. O rok později se začíná vyrábět traktor Ursus C4011, který se postupně modernizován vyrábí až do roku 1992. No a teď se podíváme... Počkejte, nic mi neříkejte, tohle určitě uhádnu. To je oslava 10 000 vyrobeného traktoru, že? Bohužel, musím vás zklamat zase úplně vedle. Jednak jsme někdy v roce 1964 a to už Zetor vyrobil kolem 200 000 traktorů, z nichž více než polovina šla do celého světa, a za druhé, nesmíte zapomínat, jaká byla doba. Za socialismu se slavil... Jak to mám vědět? Svátek práce přece, 1. máj. A protože Zetor byla velká a významná továrna, nesměla v průvodu chybět. Vždyť na výrobu se jezdili dívat delegace z celého světa. Máte pravdu, tady zrovna jednu vítají. Odkud pak asi je? Tahle, to je delegace z Polska. S polskými konstruktéry byl ostatně Zetor v neustálém kontaktu. V Polsku se totiž pod značkou Ursus vyráběly traktory, na jejichž vývoji se podíleli právě odborníci ze Zetoru. A vyráběli se tady až do roku 1992. Zetor, to byla vůbec celosvětově známá značka. V Anglii, tehdy největší výrobci traktorů na světě, byl Zetor nejoblíbenějším zahraničním traktorem. Ostatně, pojďme se podívat, kam všude Zetor putoval. Zetor jako skládačka, to mi vysvětlete. Jak už jsme si řekli, Zetory putovaly z Brna do celého světa. O Zetorech byla obrovská poptávka nejen ve Francii, v Anglii, Německu a Holandsku, ale i v Indii, Barmě, Iráku, Africe, Japonsku, Austrálii, Vietnamu. Jak ale snížit obrovské náklady na transport celého traktoru na tak velkou vzdálenost? Navíc hrozilo poškození traktoru při přepravě. Tak z něj udělali skládačku. Přesně tak. Tady dokonce takové obří Zetor pucle krásně vidíte připravené k expedici. Nejprve se traktorům odmontovala třeba jen kola, blatníky a výfuk, aby byly skladnější. Ale postupem času, jak stoupala poptávka, tak například v Japonsku nebo v Indii vyrostla celá montážní linka, kam Zetor dodal jen bednu, v ní byly kompletní součástky a z těch místní dělníci pod dohledem Čechů postavili celý Zetor. A to se vyplatilo kvůli pár traktorům na export? Otázka je, čemu říkáte pár traktorů. Třeba v Japonsku se jich vyrobili 1000 kusů. Podobně v Indii. Tam dokonce místní společnost převzala časem kompletní výrobu a začala prodávat vlastní traktory. A tak se z českého Zetoru stala indická Zebra. Ale to už je všechno v historii. Hleďme raději do budoucnosti. Podívejte. Krystal přichází. Jak expandovat do zámoří bez rizika vysokých nákladů na transport? Jako řešení se nabízí místní montáž na základě licenčních smluv s místními výrobci. Postará se o to Otokov, státem vlastněná dovozní a vývozní agentura. Zetor tak napomáhá motorizaci zemědělství v zemích Asie, Středního východu a Jižní Ameriky. V Barmě, Indii a Iráku jsou postaveny montážní linky, které v letech 1964 až 1993 vyrobí více než 200 000 traktorů. V roce 1966 je unifikovaná řada 1 rozšířena o největší model 5511 s výkonem 52 koní, 38 kW. Jde o traktor s moderním a působivým vzhledem. Kromě designu dochází i k dalším inovacím.
nový motor, lepší kroutící moment, tuhá přední náprava profilu tů, hydraulický posilovač řízení nebo nová přístrojová deska. Velmi významnou výbavou na přání je kabina zabezpečená proti následkům převrácení. Unifikovaná řada 1 se v roce 1967 dle doporučení západoevropských zástupců Zetoru modernizuje. Následujícího roku se začíná s výrobou nových modelů 2511, 3511 a 4511. Celkem se prodává více než 80 000 traktorů této série. Unifikovaná řada 1 se v roce 1967 dle doporučení západoevropských zástupců Zetoru modernizuje. Následujícího roku se začíná s výrobou nových modelů 2511, 3511 a 4511. Celkem se prodává více než 80 000 traktorů této série. Poptávka po vyšších výkonech přináší první model unifikované řady 2. Do sériové výroby je zaveden v roce 1968. Řada nových prvků a řešení, která v této době nejsou vůbec běžná, tehdy staví Zetor na přední místo mezi světovými výrobci traktorů. První bezpečnostní kabina v tomto průmyslovém odvětví, zabezpečená proti převrácení, je namontovaná na silen blocích. Čtyřválcový motor je vybaven vyvažovacími hřídely a to napomáhá dalšímu světovému prvenství. Hladina hluku v kabině dosahuje hranice pod 85 decibelů. Násobič kroutícího momentu umožňuje měnit převodové poměry pod zatížením a zdvojnásobit počet převodových stupňů zvýšením tažného výkonu traktoru. Krystal je v této době jedním z prvních traktorů pro těžký provoz s tímto raným typem násobiče. Hranatý design a ergonomie obsluhy evokují masivnost a komfort. Přichází. Krystal přichází. Co tady zase blázníte? To jste říkal vy, Krystal přichází. Já jsem si říkal, že by to byl dobrý název třeba pro nový film s Jamesem Bondem. Toho neznám. Jak bych to vysvětlil? To je takový frajer, všechno zvládne. Jako Zetor Krystal. Výrobní označení 7511. To byl první model nové unifikované řady 2, uvedený na trh v roce 1968. Název Krystal přitom vznikl především jako obchodní značka pro export. 7511, takže slušný výkon, 75 koní. O traktory s vyšším výkonem byl velký zájem. Proto taky jen několik měsíců po prvním Krystalu přichází další model s výkonem dokonce 80 koní. To ale nebyla zdaleka jediná novinka. Krystaly měly bezpečnostní kabinu proti převrácení jako první ve své kategorii. Ta byla navíc na silen blocích, takže hladina hluku v kabině se dostala pod 85 decibelů. Ve své době tak patřila kabina Zetoru těm nejpohodlnějším na světě. Zetor, to bylo synonymum pro masivnost, komfort a výkon. Zetor, to byla síla. V roce 1968 stejně jako dnes. Traktory Zetor jsou v letech 1968 až 1974 dodávány i do japonské společnosti Iseki. Vybaveny jsou klecovými koly a speciálním brzdovým systémem pro práci v mokru na rýžových polích. Během 7 let je sem dodáno zhruba 4000 traktorů. Největším zahraničním výrobním závodem společnosti Zetor je ten v Iráku, v průmyslovém areálu State Enterprise Mechanical Industries ve městě Iskandaria. V obtížných iráckých podmínkách si traktory značky Zetor získávají výbornou pověst a díky ní také dlouhodobý kontrakt. Od roku 1970 se traktory Zetor začínají vyrábět pod obchodní značkou Antar. Poslední rozebrané Zetory jsou sem dodány v roce 1990. V roce 1971 uzavírá největší indický výrobce obráběcích strojů Hindustan Machine Tools licenční smlouvu s Motokovem na místní výrobu traktoru Zetor 2511 pod obchodní značkou HMT.
Traktory se osvědčují a přináší potřebu modelů o vyšším výkonu. V roce 1990 spolupráce končí a společnost HNT si celou výrobu traktorů zastřešuje sama. Traktory unifikované řady 1 se od doby uvedení první série neustále modernizují. V roce 1972 se začíná vyrábět řada 7 se základními modely 4711, 5711 a 6711 a pak i s dvouválcovým modelem 2511. Traktory mají robustní a přesto pohodlnou a tichou bezpečnostní kabinu. Jsou celkově masivnější a dosahují vyšších výkonů. Celkem se prodá 99 000 traktorů této série. V roce 1975 je na trh uveden první šestiválcový model 12011, který je také k dispozici jako model 12045 s přední hnanou nápravou. Vidíte? No co, obyčejná škola? Tohle je právě hodně neobyčejná škola. Tohle je učiliště, které při Zetoru začalo fungovat už v roce 1950. Úspěch Zetoru byl vždy postaven hlavně na kvalitní práci. A vychovávat si vlastní zaměstnance tak bylo pro Zetor životně důležité. Na výrobu traktoru se přece nemusím nic extra učit, ne? To byste se divil. Vždyť už jsme si říkali, že třeba díly do takového Zetormatiku se vyráběly s přesností na... S přesností na... Na tisíciny milimetrů. A to chce nejen znalosti technologie, ale i velkou zkušenost a mnohdy i cit. Učni si mohli všechno vyzkoušet přímo v praxi, často rovnou na výrobní lince. Když dokončili školu, tak byli perfektně připraveni přejít přímo do výroby. V učilišti navíc fungovaly i výběrové třídy pro nadané žáky. Ti potom pokračovali na vysoké školy, rekrutovali se z nich budoucí mistři nebo pracovníci školící a servisních středisek v zahraničí. A navíc tady fungovaly i speciální obory, například provozní elektrikář. Provozní elektrikář? Taková linka v Zetoru musela fungovat často 7 dní v týdnu, aby se stihly domácí i zahraniční dodávky. Bez elektřiny to nešlo a při problému čekat na pomoc zvenčí by se mohlo škaredě nevyplatit. Proto měl Zetor vlastní elektrikáře, kteří byli schopni problém vyřešit okamžitě. Co si člověk zkrátka neudělá sám, jedině díky tomu mohl být Zetor ve formě. V roce 1976 se název Líšeňské továrny mění z původního ZKL závody kuličkových ložisek Brno na Zetor Brno. Od roku 1977 je na trh uvedena série 9 unifikované řady 1 se základními modely 4911, 5911 a 6911. Při modernizaci se opět dbá na komfort řidiče. Kabina je výborně konstrukčně i dispozičně řešena a stejně tak i přístrojový panel. Je vytápěná a má sníženou hladinu hluku. Rok 1979 znamená pro značku Zetor rekordní počet vyrobených traktorů v celé její historii. Výrobní linky opouští celkem 32 670 traktorů. V roce 1980 je již k dispozici další modernizace unifikované řady 1, řada 10. Traktory nabízejí vyšší výkon při nižší spotřebě paliva a vylepšené převodovky s větším rozsahem rychlostí. Mění se také barvy nátěrů. Rávky kol jsou bílé místo červených a karoserie se mění z béžové na tmavozelenou. V tomto roce dochází ještě k další významné změně. Nový znak Zetoru střídá do té doby používané zjednodušené vyobrazení hlavně děla. V roce 1980 je na trh v rámci unifikované řady 2 uveden model 16045 Turbo s pohonem na všechna 4 kola s výkonem 160 koní, 118 kW.
Nemile významným se pro Brno stal rok 1981. Tehdy je totiž v souladu s politickým tahem československé vlády převedena výroba traktorů Krystal do ZTS, závody těžkého strojářstva Martin, na Slovensko. Poté, co se jich v Brně vyrobí kolem 44 000 kusů. V Martině jsou inovované typy těchto traktorů vyráběny pod označením ZTS a dočkají se ještě tří modernizací. A mám vás. I mistr Tesař se utne. Nepovídejte. Jen se podívejte, máme se bavit o Zetoru a tady máte obrázky z nějaké slévárny. Postřeh máte sice dobrý, ale musím vás znovu vyvést z omylu. Tahle slévárna totiž patřila Zetoru a dokonce byla v těsném sousedství jeho areálu. A proč? Proč? Víte, kolik je v traktoru dílů, které je potřeba přesně vyrobit ve slévárně? Blok motoru, převodovka, závaží a spousta dalších. A velmi záleží na kvalitě odlitku. A aby kvalita byla co nejlepší a odpadly problémy s kontrolou a dopravou, vybudoval si Zetor vlastní moderní slévárnu, která dodávala přesně to, co továrna pro výrobu potřebovala. A to jsou 70. léta. Přesto to byla doba řízeného hospodářství a ne ovšem si mohli v Zetoru rozhodovat sami. V 70. letech se proto například přesunula část výroby na Slovensko. Kabiny se třeba montovaly v Prešově. Změny v organizaci výroby vyvrcholily tím, že část traktorů se začala v roce 1981 kompletně vyrábět v závodech těžkého strojírenství Martin. Po převedení výroby unifikované řady 2 Krystal na Slovensko se stává unifikovaná řada 1 nejdůležitějším výrobním sortimentem společnosti Zetor. Hned v roce 1984 přichází nová série 2 se základními modely 5211, 6211 a 7211. Je vybavená novým motorem, který umožňuje přední verzi vývodového hřídele, jenž je poháněn ze zadního konce klikového hřídele. Tato řada je dále rozšířena o verze s úzkým rozchodem kol pro vinice a verze se sníženým těžištěm pro práci v kopcích. Traktor 7245H je vybaven varovným systémem překročení sklonu svahu a bezpečnostní kabinou. V roce 1989 se začíná vyrábět model 7711 s pohonem na všechny 4 kola, včetně verze turbo s výkonem 88 koní 65 kW. Bojím se zeptat, ale teď si tu hrajete na co? No přece 115 koní cválá krajinou. Já vidím jen jednoho koně, ale ten stojí za to. No tak teda pr. Ale vždyť se jen tak škádlíme. Ale dávejte pozor, jsme v polovině 90. let a v Zetoru to řve a burácí. Na trh totiž přichází nová, unifikovaná řada 3 a vedle modelů s výkonem 75, 85 a 95 koní jdou do výroby i modely s úctyhodným výkonem 105 a 115 koní. Zetor tak má znovu traktor s vysokým výkonem, který nahrazuje zastarávající krystaly. Na začátku 90. let je vyřešena absence výroby traktorů středního výkonového segmentu. V roce 1991 se objevují modely nové unifikované řady 3, a to 752040, 852040 turbo a 952040 turbo. V polovině 90. let je konečně plnohodnotně nahrazen Krystal. Modely 10540 s výkonem 105 koní, 77 kW a 11540 s výkonem 115 koní, 85 kW. Unifikovaná řada 3 se od unifikované řady 1 liší zcela zásadně. Je vybavena výkonnějšími motory, převodovkou s násobičem, zadními nápravami pro těžký provoz a moderními masivními kabinami s širokým výhledem. Tato série je představena v roce 1992. Konstruktéři opět dbají na hlavní atributy. Vyšší výkon, spolehlivost a pohodlí.
Tuto sérii tvoří modely 33-2040, 43-2040, 53-2040, 63-2040 a 73-2040 turbo. Výkon motoru je od 52 do 82 koní, 38 až 60 kW. 1. července 1993 dochází v rámci privatizace k převedení části majetku státního podniku Zetor na společnost s názvem Zetor akciová společnost, jejíž většinový podíl patří Konsolidační bance. Zeleno-žlutý Zetor. To je nějaký nesmysl, ne? Zetor byl přece odjakživa červený. Ale kdepak. Zaprvé. Zeleno-žlutý Zetor odkazuje především na spolupráci s americkou firmou John Deere. Pro ně Zetor v letech 1993 až 1996 vyráběl traktory pro Latinskou Ameriku. A John Deere to je zelená a žlutá. Aha. Ale když už jsme u těch barev, teď je Zetor neodmyslitelně červený. To máte pravdu. Ale na začátku byly Zetory vyráběny především v barvách z armádních zásob. Tady to samozřejmě tolik nevynikne. U exportních zakázek se ale dbalo na přání zákazníka. Například Japonsko chtělo traktory oranžové a tenhle zelený kolopás 2041 byl zase určený pro Brazílii. Později byl Zetor vyráběn sériově především v modré barvě pro export na východ a červený pro export na západ. To jsem nevěděl. Ale stejně, Zetoru nejvíc sluší červená. V roce 1993 uzavírá Zetor smlouvu se společností John Deere na dodávku nízkonákladových, ale kvalitních traktorů na latinskoamerické trhy. Tato spolupráce navazuje na konec 60. let, kdy Zetor stejnou spolupráci započal. Z politických důvodů ale pouze na velmi krátkou dobu. V letech 1993 až 1996, kdy platnost smlouvy trvá, je prodáno celkem 6,5 tisíce traktorů. Montáž probíhá také v montážním závodu společnosti John Deere v Mexiku. Ukázkový příklad, kdy moderní technologie staví na tradičních tvarech traktorů z 50. let. Konkrétně jde o 5 nových modelů z roku 1997. 33-21-41, 43-21-41, 53-21-41, 63-21-41 a 73-21-41T. Traktory jsou poháněny tříválcovými a čtyřválcovými motory od 45 do 82 koní, 33 až 60 kW, s pohonem dvou i čtyř kol. Moderní vzhled není to jediné. Dále je to vylepšená hydraulika, nové moderní řešení kabiny, včetně bočního řazení, možnost vyšší rychlosti a rozšířený výběr příslušenství. Zetor je super! Zetor není super, tedy je super, ale... Tady je napsáno, Zetor je super. Ale ne, to je model super. Počkejte, vždyť teď máme rok 1997 a super, to jsou 50. léta. Volkswagen taky vyrábí svého brouka a přitom není rok 1938. Nové Supry navazují na tradici starých modelů, především kvalitou a širokým rozsahem nabízených výkonů. Mají ale samozřejmě i moderní vzhled, široký výběr výbavy, vylepšenou hydrauliku a vůbec spoustu vychytávek. Vidíte? Naučil jsem se od vás nové slovo. V roce 1997 uzavírá brazilská společnost Agrale se Zetorem smlouvu na výrobu traktoru s výkonem 60 až 80 koní, 44 až 59 kW. V roce 1997 uzavírá brazilská společnost Agrale se Zetorem smlouvu na výrobu traktoru s výkonem 60 až 80 koní, 44 až 59 kW.
Vývoj se nezastavuje ani u traktorů unifikované řady 3, které jsou výrazně modernizovány a v roce 1998 uvedeny na trh pod obchodním názvem Fortera. Na rozdíl od dosavadních modelů unifikované řady 3 je Fortera vyráběna výhradně v provedení s pohonem 4 kol. První série přináší ocelovou kapotu s mírným sklonem směrem dolů. Nejtěžším modelem je 116-41 se šestiválcem o výkonu 115 koní, 85 kW. Druhá série řady Fortera pak přináší 6 modelů s výkonem od 80 do 130 koní, 59 až 96 kW emisního stupně Stage 3. Barva rávků kol se mění na světle šedou. V letech 1998 až 1999 odkupuje skoro polovinu akcií od konsolidační banky společnost Motokov. Bohužel, ale pro nedostatek provozního kapitálu je výroba traktorů zastavena. V roce 1999 Zetor musí opět reagovat na požadavky doby. Rozhoduje se tedy pro konkrétní řešení. Unifikovaná řada 3 středního výkonu je nadále určená pro evropské a severoamerické trhy, unifikovaná řada 1 pro ruské a africké trhy. Pro úsporné trhy tak vzniká nízkonákladový traktor řady Majore. Má moderní vzhled, výkon od 59 do 84 koní, 43 až 62 kW a může být vybaven i bezpečnostní kabinou. Jeho výroba bude ukončena v roce 2006. Musím přiznat, že jste mě dost překvapil. Já? A čím pak? Myslel jsem si, že Zetor bude nuda. Ale trochu jsem pátral a zjistil jsem, že Zetor je vážně legenda. Spousta lidí nejen, že ty traktory používá, ale doslova tím žije. Hýčká doma staré kusy jako veterány, pořádá různé výjížďky a srazy. No jo, Zetor, to je srdeční záležitost. Víte, nejde jen o výrobu. Zetor se mohl vždycky chlubit spoustou šikovných lidí, ale když pak vidíte, jak ta vaše zlepšení a novinky fungují v praxi, že ten traktor opravdu funguje na poli, v lese, to je taková zvláštní pícha. A ještě, když to někdo s tím traktorem opravdu umí. Věděl jste, že například v Orbě se dokonce pořádají mistrovství světa, a to už od roku 1953? A je to opravdová věda. Hodnotí se rovnost brázdy, konstantnost hloubky, čistota obrácené hroudy, aby z ní nekoukala sláma nebo zelený drn. Je to zkrátka umění. Zetor se nestává traktorem na konci výrobní linky, ale když poprvé vyjede na pole. A to je konec. Jaký pak konec? Teď vám ukážu já, že Zetor je síla. Zetor na přelomu tisíciletí prochází mnoha změnami. V roce 2000 je přijat revitalizační program. Podíl Motokovu je opět převeden na konsolidační banku a její dceřinou společnost Revitalizační traktor, společnost s ručením omezeným. Společnost se částečně stabilizuje, hlavní náplní je hledání vhodného strategického partnera. Začátkem nového tisíciletí pokračuje vývoj a inovační proces unifikované řady 1, hlavně z hlediska plnění zpřísňujících se předpisů na ochranu životního prostředí na vyspělých trzích. Předešlé modely této řady jsou od roku 2004 nahrazeny moderními traktory známými jako řada Proxima, které plní zpřísněné emisní limity. Řada Proxima nyní nahrazuje sérii Super, do té doby posledního představitele unifikované řady 1. Nové motory znamenají konec koncepce 4 oddělených hlav válců. I v této řadě jsou nahrazeny bílé rávky kol šedými. Čtyřválcové modely jsou k dispozici ve výkonovém rozpětí 75 až 90 koní, 55 až 66 kW. V roce 2007 se sortiment Zetoru rozšiřuje o série Proxima Plus, která má ve výbavě přední a zadní nápravu určenou pro těžké zatížení. Novým prvkem je výklopná kapota umožňující snadný přístup k olejovému, palivovému a vzduchovému filtru.
Koncem roku 2008 se začíná vyrábět traktor Proxima Power ve třech nových čtyřválcových modelech, které jsou vybaveny zajímavou novinkou. Převodovkou s elektrohydraulickým reverzním řazením, která umožňuje řadit zpětné rychlosti pod zatížením, takzvaný Power Shuttle. V roce 2009 dosahuje tato řada výkonu 117 koní, 86 kW. To je krasavice, co? Ty tvary a ten výkon. Pěkné, moc pěkné, ale co je tohle za model? Vy nevíte? No tak to si musím vychutnat. No nic, bez urážky. Tohle je nová Proxima Power a její výroba začala v roce 2008. A to Power v názvu je příznačné, vždyť dosahuje výkonu až 117 koní. Modely série Proxima jsou vůbec holky do nepohody. Ve výbavě mají přední i zadní nápravu pro těžké zatížení, nebo třeba výklopnou kapotu kvůli snadnější údržbě. Proxima Power má navíc super vychytávku, takzvaný Power Shuttle. Ty vaše vychytávky. Ale tohle vás bude zajímat. Power Shuttle je převodovka s elektrohydraulickým reverzním řazením, která umožňuje řadit zpětné rychlosti pod zatížením. Zetor to není zdaleka jenom historie, ale to už ostatně dobře víte. V roce 2010 je nejnovějším přírůstkem řady Fortera model 135 s novým motorem Z1605 o výkonu 136 koní, 100 kW, s 16 ventilovou hlavou válců. Motory celé výkonové řady mají homologaci pro Stage 3. Nová modelová řada traktorů Fortera se odlišuje také vnějším designem a úpravami v interiéru. Významným inovačním krokem je výklopná kapota se zcela novým designem. Stylem se přibližuje traktorům Proxima, má hranatý profil a shodné kulaté světlomety. Interiér kabiny ozvláštňuje nový panel ovládání hydrauliky s alternativními kryty Bowdenových ovladačů přídavného rozvaděče. Zetor se prezentuje řadou novinek a vylepšení. Pro rok 2011 přichází s dalšími úpravami traktorů řady Proxima, Proxima Plus a Proxima Power. Traktory mají na první pohled nové typové označení s nulou na konci, kdy první dvě číslice znamenají výkon motoru v koňských silách dle normy ISO 14396 bez příslušenství. Hlavní modernizací je zavedení mechanické hydrauliky s regulací od táhla třetího bodu. Největší odlišností od dosud nabízené hydrauliky Zetor je absence vnitřního válce. Jiné je i umístění hlavních prvků. Hlavní funkce mechanické hydrauliky se ovládají dvojicí pák umístěných v kabině vpravo. S ohledem na zástavbu nových ovládacích prvků se změnil k lepšímu i interiér kabiny. Elektroinstalace je doplněna u řady Proxima o digitální přístrojovou desku. Všechny řady Proxima mají navíc zatěsněné konektory u důležitých uzlů a možnost rozšíření výbavy o vyhřívané zadní sklo a zpětná zrcátka. V roce 2012 uvádí Zetor na trh traktor Fortera 140 HSX. Je vybaven nejnovější technologií. Poslední generace Power Shuttle, nová pětistupňová převodovka s třístupňovým násobičem, výkonnější hydraulika, Hitchtronic, LCD display, delší rozvor pro větší stabilitu a bezpečnostní sedadlo řidiče. K poctě zbraň. Legendární Zetor Major je zpátky. S Majorem se vrací nejen název populárního modelu ze 60. let, ale celý koncept. Kompaktní a výkonný traktor, univerzální a přitom spolehlivý. Malý pomocník, ale pro velké úkoly. Vynikající poměr cena výkon. Spolehlivý čtyřválcový motor, nenáročný na údržbu, prostě ideální traktor třeba pro malou rodinnou farmu. Ač se Majory vyráběly v 60. letech nebo při druhé premiéře v letech 90., vždy slavili u zákazníků obrovský úspěch. A jak se říká, do třetice všeho dobrého. Třetí Major se stane brzo hitem.
Místo předpokládaných 900 kusů vyrobí Zetor v prvním roce výroby 1400 majorů a i to stačí jen na pokrytí aktuální poptávky. V České republice, na Slovensku a v Polsku se Major stane nejprodávanějším traktorem. Obrovský zájem dá dokonce vzniknout i Majoru 60 o výkonu 61 koňských sil. Zetor jako značka jenom pro menší zemědělce? Na to tradiční český výrobce traktorů odpověděl modelem Fortera HD se spoustou technických inovací orientovaných na užitek zákazníka a pohodlnou obsluhu. Motor s výkonem 150 koní nezná překážky. S desítkami tun biomasy na vlečce si hravě poradí a při práci s pluhem na poli jí pomáhá nejnovější generace Hitchtroniku. Tato automatická regulace zadního tříbodového závěsu se v roce 2012 stala okamžitě vychytávkou roku. Pomocí několika ovladačů zadáte parametry orby a můžete vyrazit bez složitého seřizování pluhu, navíc s výrazně nižší spotřebou. A nejen Hitchtronic láká k Forteře HD nové a nové zákazníky. Silný motor spolehlivě pracuje v největších vedrech i v tuhých mrazech. A ať už jste v plné práci ožních, nebo v minus 10 prohrnujete silnice, hodí se i nová generace elektrohydrauliky, zesílená rozvodovka i větší rozchod i rozvor. A jízdu v téhle železné dámě s odpruženou přední nápravou a pohodlnou kabinou si prostě nemůžete neužívat. Zákazníci Zetoru se rychle učí nové slovní spojení. Crystal Hard Worker. A už ze základních parametrů znovu zrozeného legendárního modelu Crystal je jasné, že přízvisko Dříč nedostal náhodou. Pracuje tvrdě, bez ohledu na podmínky. Se šestiválcovým motorem o výkonu až 163 koňských sil jde o nejsilnější Zetor současnosti, který kromě výkonnosti a odolnosti sází na univerzálnost. Zvládne cokoliv. Od sečení žací lištou až po krmný vůz, otahání pluhu nebo desítek tun nákladu ani nemluvě. Převodovka s 30 rychlostmi vpřed a 30 vzad vám přenese optimální výkon ve dne i v noci, ve vrcholící sezóně i uprostřed tuhých mrazů. Zetor Crystal je prostě parťák, který vás nenechá na holičkách, i když budete na poli celý den. A zatímco dře, vyjedete v odhlučněné a odpružené prostorné kabině, abyste se mohli 100% soustředit na práci, ať je jakkoliv tvrdá. Nový Zetor Crystal? Prostě hard worker. Vytáhněte šampaňské a chystejte pořádnou party. Zetor slaví 70. Co je totiž pro člověka stáří, to jsou pro Zetor nejlepší léta. Zetor, to bylo odjakživa synonymum pro sílu, odolnost a efektivitu. Od první 25 Zetor neustále pracoval na tom, jak svým zákazníkům zjednodušit a ulehčit život. Ať už to byla hydraulika Zetormatic se systémem automatické regulace orby, první bezpečnostní kabina na světě nebo koncept unifikace dílů, který revolučně zjednodušoval údržbu a opravu Zetorů. A platí to pořád. Od nového Majora přes Forteru až po nový Crystal. Zetor to nejsou zdaleka jenom vzpomínky. To je partnerství člověk a stroj. Stroj, který vám pomůže, když to potřebujete. Který se snadno ovládá, přesto je výkonný a odolný. Stroj, který v Zetoru vymysleli a vyrobili lidé, kteří myslí na to, co budete při práci na poli, v lese nebo třeba na silnici potřebovat. A kteří mají i smysl pro krásu. Protože Zetor budoucnosti, tak jak ho představila společnost na největším světovém veletrhu zemědělské techniky Agritechnika v Hanoveru v roce 2015, bude jednoduše nepřehlédnutelný. Vždyť jeho ladné křivky pochází od světoznámého studia Pininfarina, které spolupracuje s nejprestižnějšími automobilkami světa. Tak na tuhle budoucnost se už musí těšit každý. Tedy na budoucnost a nejmíň na dalších 70.
Hi, we're Zetor. For more than 70 years, we have been designing, developing and loving tractors. From the very beginning, Zetor has been connected with the city of Brno, the second biggest city in the Czech Republic. The first Zetor tractor rolled off the Brno's Zbrojovka production line on the 15th of March, 1946. In 1968, Zetor came out with the Unified Series 2, which had many breakthrough features, like the first safety cabin in the world. And in 1975, the first six-cylinder Zetor Crystal pulled out of the factory gates. In 1991, a new generation of modern tractors, designated as the Unified Series 3, was launched. 2002 was an important year for Zetor, when HTC Holding AS joined the company and the Zetor brand was saved and stabilized. The following period brought new models and products: Proxima, Forterra HSX with a hydraulic reverser, Major, Forterra HD. In 2015, the new six-cylinder 163 HP Zetor Crystal came out. The hard worker is the most powerful product in the range. The big result for Zetor during its history has been its great many satisfied customers all over the world. At Zetor, of course, we are more interested in the future, but not so distant. We are planning to increase our current portfolio by two new series to six series with power from 50 to 200 HP. We are working hard to develop our business network, and we're looking for new dealers to help us extend our network. We are investing in the development of new products, engines, transmissions, and so on. And we intend to continue this trend in the years to come. As we increase the number of our model series, we invest into modernizing production lines to prepare for increased demand in production. The future of the brand is epitomized by the Zetor by Pininfarina, an attractive, modern, elegant, and sexy design concept that will soon be introduced across all our tractor ranges. What do we offer our customers? Performance. Power usage is maximized thanks to a combination of engine power and the weight of the tractor. Endurance. The focus is on simple, smart, and efficient implementation. Total cost of ownership. Due to its very low fuel consumption and price availability of spare parts, it is hard to better Zetor in operating costs. Zetor is not just tractors. We offer our customers the Zetor System, a range of front loaders for all the model series and Zetor products. Zetor is a stable brand with a clear future, which ensures development and expansion products, active building of the dealer network, satisfied customers and employees. Because we are all Zetor.